Nazdar, bando. Tak, možná je to tady. Možná se to konečně stalo. A možná poprvé za historii toho novodobého hodnocení všech koncertů a kapel padne desítka. Stalo se to nebo ne? No to se pojďme podívat na koncert, na kterém jsem zrovna byl. Kotli s Frankem. V pátek 7.10. jsem se byl podívat v pražském Futuru na koncertě, který tu pro nás připravili kluci a holky z Obscure Promotion. No a jednalo se o black metalový večírek tentokrát. A to spolu s kapelami Gaera, Saur a Chaos Wirth. No a jak už vám asi teda zřejmě začátek napověděl, tak to byl velice dobrý koncert, plný velice dobrých vystoupení. No a teď si je pojďme říct po pořadě. Jako první ten večer vystoupili portugalští black metalisti, atmosféričtí black metalisti, Gaera, moji oblíbenci, moji mláčci, který jsem právě teďka při této příležitosti mohl vidět už po třetí, letos po třetí. No a musím vám říct, že s každým dalším vystoupením jejich kvalita zrůstá, má tu zestupnou tendenci, zaplať pán Bůh. A já jsem si říkal, že když už je to po třetí letos, tak tomu musím dát nějakou korunku trošku, aby to nebyla jen další z řad těch akcí. No, tak jsem se vypravil na koncert ve stejném oděvu, jako mají oni. Za fotku mockrát děkuju kamarádovi a skvělému fotografovi Liborovi Očadlovi. Jeho fotky můžete vydávat i na rockzouňáckém profilu, když zrovna hraju na přání třeba. Nicméně teď tady ke koncertu portugalských Gaera. Samo sebou přijeli s tím, že už plnohodnotně promovali jejich nový album, který vyšlo relativně nedávno, tuším, že asi měsíc zpátky, jestli se nepletu, možná ani to ne. No a jak jsem říkal, koncert to byl zase výborný, prostě bylo to živočišný, nemělo to jedinou vadu na kráse, zvuk byl skvělý, atmosféra byla perfektní. Možná bych ty black metalové koncerty trošku víc nasvicoval, ale tak ono to k tomu tak nějak jako patří. Co musím říct, teda z čeho jsem byl hodně překvapený, já jsem to trošku tušil, ale nebyl jsem si 100% jistý v kecká. Ten koncert byl fakt narvaný, to Futurum bylo plný, nebylo teda vyprodáno podle všeho, ale bylo fakt sakramensky plno. Možná skoro podobně jako na nedávném koncertu kapel Wage War, The Devolvers Prada a Siamese, kdy podle teda prodejů lístků bylo na tom koncertě vyprodáno, tentokrát ale prej nebylo. Nicméně bylo fakt teda nařacháno. No, koncert jako takovej kapele Gaera, jak už jsem říkal, když jsem na něj byl na Brutalu, jejich vystoupení v Modrý opice jsem tady toším nehodnotil, nebo z něj aspoň teda není reportáž, ale bylo dost podobný jako v rámci těch předchozích vystoupení, takže prostě bylo to skvělý, bylo to fakt parádní. A já říkám, jako tam není absolutně jako žádná chyba. Jediný, co bych asi tak, pokud mám být vyloženě rejpal, tak by mi přišlo, že kytaristi a basák byli trošičku unavený. Ale vzhledem k tomu, že oni jako od začátku roku úplně nesmyslně koncertujou a jsou furt na turné, tak se tomu trošku nedivím. Zpěvák, tak buď to neumí text, nebo zpěvovou linku, nebo nevím co, ve skladbě Urge, což je moje nejoblíbenější skladba, tak jsem to tam potřeboval za něj teda v publiku. Tak nevím, kde se stala chyba, ale to je takto jediný asi, co bych z toho mohl vzít a vytknout jako za celý ten koncert. Jinak, jak říkám, opravdu jako výborný. Jo. Já tím, že jsem stál teda úplně vepředu, tak za mě byl ten zvuk skvělý. Já jsem slyšel perfektně úplně všechno. Nevím, jak to bylo vzadu, ale soudě dle toho, jak potom zněly ostatní kapely, když jsem třeba stál vzadu, tak si myslím, že i Gaera to měla skvělý. Suma sumárum, výborný koncert. A co se hodnocení týče, tak vzhledem k tomu, že jsem tady vytknul jednu drobnou věc, tak tomu nedám desítku, ale dám tomu 9,5/10. Fakt ale výborný. No a po koncertě Gaera, tak jsme se samozřejmě všichni šli, nebo všichni, valná většina klubu se šla nadejchat čerstvýho vzduchu, případně si koupit něco na sebe právě od kapely Gaera, protože ten koncert byl výborný. Vinily bohužel u sebe neměli, protože podle všeho vyprodali během prvních koncertů. Praha byla, myslím, že pátá nebo čtvrtá zastávka, což teda vypovídá o tom, že se jim opravdu daří, když to vyprodali hnedka takhle rychle. No, ale
Po krátkém se nadechání nastoupila druhá kapela večera, a to sice další black metalisti Saur. O Saur jsem vlastně nikdy neslyšel pořádně a chtěl jsem si poslechnout tak jestli jednu písničku ještě předtím, než došlo tady na tohle ten koncert, a řekl jsem si, jo, dobrý, takový klasický black metal prostě. No ale co jejich koncertu předcházelo, bylo to, že si spousta mých známých, včetně mě, teda stěžovala na to, proč vlastně byly Gaera první a Saur byli druzí. Na to jsme se nestěžovali jenom se známýma, ale na to se stěžovali i úplně jako cizí lidi, když jsem je třeba poslouchal na záchodě nebo kdekoliv jinde. A říkali to právě i klukům z Gaera přímo jako na stánku s hadrama. Ten důvod je asi jednoduchý, Saur přece jenom hrajou o nějaký ten pátek díl než Gaera. Byť je to kvalitativně teda neporovnatelný, ale budiš. Jak říkám, kvalitativně neporovnatelný. Oni vlastně Saur nastoupili, začali hrát a ono to jako špatný nebylo. Ale to bylo takový umrlý, to já nevím, úplně se to do té soupisky tady na to na ten večer nehodilo. Ale asi jako jsem já, včetně x dalších lidí, malý páni na to, aby jsme tady vznášeli rozsudky a verdikty nad tím, jak by ty turné měly vypadat. Přece jenom kluci a holky z Doomstar Booking, který tohoto turné lepili, to ví asi stokrát líp, že jo. Takže jasně, fanoušci kapely Saur tam byli, viděl jsem jako spoustu lidí s jejich tričkama. Nedokážu posoudit, jestli teda jako na základě jejich tvorby byl ten koncert potom dobrý. Pokud bych to měl brát čistě neobjektivně, tak to moc dobrý nebylo. Takže bohužel, já jsem se teda nebavil, jak říkám, bylo to taky umrlý a bylo to zbytečně dlouhý. No takže, abych tomu dal nějakou hodnotící nálepku, tak bych řekl, no, šestku. To jsem možná trošku velkorysej, ale jo, dám šestku. No každopádně koncert Saur jsme tak nějak jakože viděli, proseděli občas někde u nějakého stolečku, že jo, tohleto, dali si drink, všechno dobrý. No a už jsme se těšili na vystoupení hlavní kapely večera, čili Galswirth. Jak už název napovídá, tak Galswirth je nová kapela frontmana Gála, což je bývalý frontman legendárních black metalových norských Gorgoroth. A já už jsem Galswirth měl možnost dvakrát vidět, jednou teda na letošním Brutal Assaultu, kde jsem to hodně rychle vzdal, protože na koncert právě Galswirth se přišlo podívat extrémní množství lidí, nedalo se tam hejbat, tím pádem se to nedalo pořádně ani poslouchat, bylo tam spousta rušivých elementů. A poprvé, když jsem je viděl, tak to bylo před asi 4 rokama na Nových Chmelnici tady v Praze. Tomu koncertu jsem dokonce dělal produkci, jestli se nepletu. A já jsem z toho byl tenkrát jako sice nadšenej, ale trošku rozpačitej, protože Gál nebyl v úplně dobrý formě, co se zpěvu týče. A o tom jsem se přesvědčil, respektive, že není v dobrý formě i z různých živáků, který jsem viděl z nějakých festivalů a podobně. To vystoupení na tom letošním Brutalu, jak jsem říkal, jsem nemohl hodnotit, protože jsem si to pořádně neposlech. No a tak jsem byl zvědavý, jak se s tím popere dneska večer, nebo respektive v tom futuru. No a abych vám pravdu, přátelé, řekl, tak ty bláho, já jsem od prvního songu byl úplně mimo, já jsem si sedl totálně na prdel. Za A, ta kapela, kterou je Gál obklopený, tak je výborná, jsou to skvělí muzikanti. Za druhý, já jsem stál až vzadu u zvukaře. A stejně, perfektní zvuk, perfektně osvícený. Vlastně oni začali s peckou, respektive Ghost and Whited peckou, tuším, že z první desky nebo z té nový desky, Humming Mountain, teď se nejsem úplně jistý. No a bylo to takový jako potemnělý, nešlo jim vidět do obličeje vůbec a podobně. No a další na řadu, tak přišla pecka právě od Gorgoroth, Carving a Giant, a hned potom Wound Upon Wound, taky od Gorgoroth. Ovšem teda do toho obličeje šlo vidět, takže jste viděli ty malování, které mají na sobě. A perfektní to. No a mimochodem, proč teda oni hrajou věci od Gorgoroth jenom z desky Ad Majorem Satanas Gloriam, mimochodem moje nejoblíbenější deska od Gorgoroth, protože když se rozpadli, tak Gál získal práva právě na tuhletu desku. Takže oni ty songy můžou hrát a hráli, jak jsem říkal, teda Carving Giant, Wound Upon Wound a ještě myslím, že Exit a Sign of an Open Eye, jestli se nepletu. No a zbytek teda obsahoval skladby právě z desky Humming Mountain a ještě předchozí. No,
A suma sumárum, bylo to fakt výborný, bylo to excelentní, výběr songu skvělý, ta linka vlastně toho, jak se ten koncert linul, tak byla skvělá, nebylo tam jediný hluchý nebo slabý místo. A hlavně v neposlední řadě, ty bláho, Gálův hlasový projev nebo zpěvový projev, ten se tak zlepšil, to je úplně masakr, tyjo. Teď jsem ho slyšel po třetí a nikdy jsem ho neslyšel v tak dobrý formě. Jestli prostě jako se kousnul a začal na sobě makat nebo co, nevím, ale bylo to fakt výborný, takže já jsem odcházel nadšenej. Byl jsem hýřel radostí a říkám, ty bláho, hned jak tady budou, tak se na ně skočím podívat znova. Jo, to doporučuji i vám, pokud máte rádi opravdu dobrý black metal, nad kterým se trošku přemýšlí teda, tak se určitě na Gals Wirt někdy zajděte. Není to vůbec trapný, je to, říkám, dobrý black metal, skvělý black metal, ježišmarja, já jsem fakt úplně nadšenej. Dojete i štěstím, tyjo. Ne, opravdu musím říct, že parádní a myslím si, že jako i všichni ostatní lidi, kteří tam byli ten večer, tak si to užili. Takže suma sumárum, skvěle odvedená práce. No a když se dostaneme k tomu hodnocení, tak přátelé, pozor, prosím, velký verbo. Koncertu Gals Wirt dávám 10 z 10. Je to tady. Tak dobrý to bylo. Já se budu opakovat, ale nečekal jsem, že to letos přijde. No ale evidentně asi jako nikdy neříkej nikdy. Nehledě na to, že mám ještě spoustu koncertů před sebou, takže se třeba může stát, že ještě tu desítku někomu dám. Každopádně teda první, kdo si tu desítku zasloužil, tak jsou Gals Wirt. No a tímhletím skvělým hodnocením tuhletu epizodu z pořadu V kotli s Frankem ukonču. Přátelé, moc krát děkuji za vaši pozornost a trpělivost a nezapomeňte tohleto video olajkovat, případně ho okomentovat, dát odběr našemu kanálu a taky se podívat na starší díly, nejenom V kotli s Frankem, ale i na další pořady. Uvidíme se příště za nějakou dobu, protože se teďka jedu na chvilku odpočinout. Každopádně mějte se krásně a zase někdy příště. Čau!